Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Česko nikdy nebylo koloniální velmocí, ale přesto lidé u nás stejně jako na západě podléhají jakémusi sdílenému pocitu, že jsme něco víc, něco lepšího než země orientu. Mylné a ošidné přesvědčení má podle bývalé české velvyslankyně v Damašku paní Evy Filipy neblahé důsledky. Říká, my se opravdu velmi často chováme jako ti, kteří určují chod dějin zbytku planety. Už dávno tomu tak není. Neumíme si přiznat, že kvůli tomu, jak mizerně spravujeme zbytek světa, jsme ztratili možnost něco ovlivnit. Avšak přestože západní politici nedosahují výsledků a jejich kroky nefungují, tak se nadále drží svého původního zadání. Podle české diplomatky si navíc z různých expertních analýz a studií berou jen to, co se jim hodí do krámu. Milí posluchači, i dnes je mým hostem diplomatka a arabistka Eva Filipy. V roce 1991 nastoupila nejprve jako charge d'affaires v Iráku, posléze byla velvyslankyní v Libanonu, v Turecku. V Sýrii strávila posledních 13 let, dohromady přes 30 let na Blízkém východě. Paní Filipy, nesmírně si vážím toho, že vás tady opět můžu mít. Dobrý den. Dobrý den a těším se na naše povídání. Pojďme se podívat na to, jak se žije Syřanům dnes. V jakém stavu jste tu zemi opustila? Velmi smutné. Když přestaly padat rakety, a jako musím vám říct, že i na to si zvyknete, že pracujete na kompu a na kompjutru a teď rebelové vždycky už se přiblížili Damašku, tak bombardovali Damašek a hlavně v době, kdy děti chodili do školy. Takže aby zabíjeli děti. Jo. Takže okamžitě z té hory Kasiun, vláda nebo režim. Slovo režim je pejorativní, proto ho nerada používám. To my užíváme, že ho chceme napálit. Čili vláda okamžitě odpovídala, takže vy sedíte, no, dej pokoj, nech toho. Jo, protože vy si zvyknete. A když skončily ty skutečné boje a vše se posunulo, že byly různé rekonciliace, domluvy na různých enklávách se dohodly, když složíš zbraň, můžeš tady pokračovat a tak, to byly ty různé iniciativy a zbytek odešel do té poslední enklávy Idlibu, tam na severozápadě, tak poté jakoby obyvatelstvo se nadechlo, tak už se nebojuje. Konečně budeme žít. Jenomže máte rozbombardovanou zemi, devastovanou zemi, máte sektorové sankce, nemůžete dělat nic, nejsou finance, všechno je rozbombardované, není elektřina, není gáz, není navaření. Jasně, není plyn. Není plyn. To znamená, že vlastně není profese, jak zaměstnat lidi. Takže my třeba, proto jsme udělali od roku 16 ty malé lokální projekty, ne humanitárně taky, tím se začíná, ale malé lokální projekty, které dávají lidem práci. Třeba voda nedá práci, ale voda je důležitá, že jsme pro 13 000 lidí na předměstí Damašku, naše firmy tam udělali přístup k pitné vodě. Tam šlo, nebo máme mnoho těchto projektů, kdy těm lidem dáváte práci. Ale to je za prvé málo, za druhé pořád tam vázne jedna větev a to je, že ostatní státy Evropské unie jakoby nám mají za zlé, že to děláme napřímo se syrskou vládou, protože přece s nimi nemůžeme jednat. A tak vlastně těch mnoho peněz, že my jsme donoři dobří Evropská unie, jdou především přes OSN, kde ty peníze se v mnoha koridorech ztrácí, protože se platí úředníci a tak dále. Čili daleko lepší by bylo napřímo, jenomže to zase nebylo politicky korektní, aby Německo, který je veliký donor, aby dávalo přímo a bavili se s tou vládou. Norové už to dělají, Švýcaři mají výbornou politiku, ty už jdou napřímo.
Ale jednotlivé státy Evropské unie pořád jako politicky není korektní se bavit s tou vládou. Ale tím, že Evropa nebo i třeba Amerika stále ještě uplatňuje vůči Sýrii sektorové sankce, tak tím to odnášejí místní lidé, populace, kteří prchají ze Sýrie mimo jiné především i do Evropy a my tam pořád, my je přijímáme v Evropě. Ano, nechceme, ano. Ale přitom je ze Sýrie vyháníme mimo jiné i těmi sankcemi. Určitě, určitě. Protože když máte pana prezidenta Asada, nebo my dáme automaticky, jakmile se tam stane někdo ministrem, tak automaticky je na sankčním režimu okamžitě. To je ta naše politika bruselská. Ti lidé dobře nemohou cestovat, nebo prostě sankce tohoto typu se obcházejí, ale sankce sektorové se těžko, těžko obcházejí. A jak jste se ptala na tu populaci, to je přesně ten moment, kdy si říkáte tak, k čemu vedla naše skvělá západní hodnotová politika. K čemu? K čemu? Jak si k chudobě, k tomu, že ti, kteří peníze mají, ti bohatí tam, je mají nadále, ale obyvatelstvo chudné. My jsme bojovali s Rakušanem, s nejmenovanou kolegyní, asi můžu říct, že francouzskou, kde jsme říkali... S Rakušanem jako... My dva spolu proti. Rakušan a já. Vítek Rakušan. Ne. Rakušan to jako z Vídně. Rakušan jako z Vídně. Máme tady nomen. Ne. To znamená s Rakouskem. S Rakouskem jsme vysvětlovali, že Syřan nemá elektřinu, Syřan nemá plyn na vaření, Syřan nemá peníze na chléb. S otazníkem. To jsou naše hodnoty? Otazník. A chtěli jsme odpověď. Odpověď zněla. Tak dobrá. Předpokládejme, že Syřan bude mít elektřinu, bude mít plyn a bude mít peníze na chleba. Ale červená linie, nebude moci otevřít ústa. Chápete význam? Nemá svobodu. Svobodu slov, nebo jak se to říká, svoboda. Jak se to říká, svoboda projevu. Projevu. A v tu chvíli vám padnou rysy a říká, že to má smyslu. Jako ten člověk potřebuje jíst napřed. Chápete? To je pak ideologie. A to je už přitažený někam, kde já odmítám toto přijímat. Chápete, to je, to ne. Jako opravdu, o člověka nám jako jde tak nějak především. O člověka nám jde tak nějak především. A jestli my si myslíme, že když nebude mít nadále vůbec nic, že povstane, to je zase nepochopení. Dlouhou dobu se Evropa myslela, jak teď myslím teda ty hlavní státy a Brusel, že půjdou do ulic znova. A marně jim říkáte, ne, to je devastovaný národ, který chce žít, obyčejně žít v klidu a mít co k jídlu. My, diplomaté, bychom měli peníze na to si koupit generátor a tu elektřinu mít. Oni ne. To je fakt, o člověka nám jde především. Pomáhá tam někdo opravdu tak, jak je potřeba, a ne tak, jak se to té, které dané zemi hodí. Pomáhá tam, já nevím, vím, že tam svůj vliv má stále Rusko, Čína, Indie. Nebo... Podívejte, Rusko nemá moc peněz. Čína, s těmi diplomaty jsem jednala mnohokrát. Čína popravdě politicky Sýrii velmi podporovala. Víme, že použila snad 6x veto v Radě bezpečnosti OSN. Nicméně konkrétně pomáhá jistě více než třeba Česká republika, protože neporovnání, že naše možnosti dodávkami, dary, autobusy a tak dále, ale tak, aby třeba firmy začaly tam fungovat více, to tím, jak jsou sankce, i Čína nechce riskovat. To mi vysvětloval čínský velvyslanec, že politicky by chtěli, i vláda by chtěla, ale ty firmy, což je vlastně firma privátní, se obávají sankcí.
Nicméně Čína má v regionu velký vliv. Čína zprostředkovala jednání až jako si po jakou dohodu mezi Saúdskou Arábií a Íránem. Ona tam vystupuje Čína částečně jako moderátor. Jako takový moderátor. My právě to je to, co bych ráda, aby Evropa pochopila a třeba to chápou, a jenom si myslím, že to nechápou, že my nejsme jediní aktéři, že je Čína, že je Rusko, je BRICS, je Indie, je, ale my se tak jako tváříme a to mě strašně vadí, že nemáme pokoru ve smyslu, tak jsme to prohráli, nemáme, co jsme chtěli, ale pomožme těm lidem. Zapomeňme tady na to, že zůstal Asad, ale lidi tam jsou ubozí. Ta migrace, ta je samozřejmě doposud, protože si vezměte, že nemáte možnost pracovat, tak prostě prodáte poslední věci a zaplatíte pašerákům a utečete. Protože pro ně, víte co, oni, mě taky mrzel ten pohled, protože oni Syřané se trošku považují za půl Evropany, protože jak jsme blízko, tak Syřan i Libanon jsou hrozně zvyklí, oni mají diaspory po celé světě, Latinská Amerika, oni mají tento přístup, tady je ne v Čechách, že my jsme byli socialistické Československo, tam jsme měli pár takových těch komunistická strana a těch studentů, ale Západ vždycky měl syrské lékaře, syrské právníky. Čili oni se považují za naši součást. Křesťané především, Syřané byli velmi nespokojeni s přístupem Evropy, nebudu říkat Evropské unie, evropských států vůči těm událostem, které se tam odehrály. Protože vlastně my jsme jim vzali zemi, my jsme zdevastovali zemi, nejenom my, těch aktérů bylo mnoho. A to je právě to, že ti aktéři bylo jak okolní, regionální, tak Evropa, ne, tak Washington, i když ten poněkud méně. Ta Evropa se vlastně zachovala asi podle toho, co vy říkáte, způsobem, my jsme kdysi měli takové úsloví, já když neublížím, tak nepomůžu. Otočené to. Otočený ten význam. Ale řekněte mi, jak se na budoucnost Sýrie dívá sám Bašar Asad? To bych ráda s ním mluvila. To bych si ráda dala debatu s ním. Já si myslím, že on nemůže teď to vzdát. On to nemohl vzdát. V tu chvíli, když proti sobě měl nikoli pokojné demonstrace, ale skutečně pozuby ozbrojené džihadisty, islamisty, ty wahhabisty, prostě ty Al-Káidu, jako moji dobří známí, což mezi nimi tedy považuji za toho chirurga, šéfa italské nemocnice řádu Salesianu, který zachraňoval životy mnoha lidí, včetně nás Čechů, ve smyslu tedy lékařského ošetření, tak ten v době, kdy už se blížili k Damašku, tak měl granát v autě. A říká, prosím tě, Joe, jak to, že máš granát v autě? A on říkal, no, kdyby přišli, tak já se prostě odpálím, protože já nechci být v rukou džihadistů. Však víte, jako mě nebývalo dobře, když, jestli si vzpomínáte, jak dekapitovali Jamese Foleyho, to jsem fakticky psychicky odnesla hodně, protože my jsme měli řadu těch Američanů, které jsme chtěli zachránit. A jeden z nich byl James Foley. A tak když vidíte, co džihadisté umějí, tak samozřejmě, že Asad musel být proti ním a že musel zůstat. Protože já, když jsem přijela do Damašku, tak jsem měla pocit, že oni jakoby splňují tu naši formu státní oddělení odluka církve od státu. Tam opravdu ty komunity žily v symbióze, muslimové slavili Vánoce s křesťany, křesťané slavili Eid jejich s nimi. Opravdu symbióza, to se v té mozaice podařilo těm Asadům, tomu otci i jemu. Tak teď se nám to podařilo, nám moc hezky. Já si nemyslím, že tam teď je větší tendence k většímu islamismu, to si nemyslím, ale,
ale život je tam velmi, velmi, velmi. Takže já smutný, já jsem odjížděla z Damašku s pocitem nesplněné mise, že se mi nepodařilo přesvědčit politiky, aby udělali něco jiného. Kdyby se na vás obrátili lidé z Evropské unie, řekněme tomu, a dokázali by říct, no tak mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako obvykle. Paní Evo Filipi, řekněte, jakou realistickou politiku vůči Sýrii máme teď přijmout? Co máme dělat? Jak máme postupovat? Co byste jim poradila? Já myslím, že to je docela jednoduché. Pokud by došli až tak daleko k vaší otázce, tak to je naprosto úžasné. Myslím, že to je velmi jednoduché. Zrušit sankce sektorové, třeba na začátku sektorové, otevřít se té zemi nebo otevřít tu zemi, přijmout, že Asad zůstává prezidentem, přijmout strukturu, která tam je, nechtít měnit ty struktury, protože ta mozaika je tak složitá, že my bychom asi neuměli uspořádat tuto zemi z našeho pohledu, jak bychom chtěli, přijmout realitu a pomoci té zemi. Tím bychom měli možnost vracet migranty, my jich nemáme mnoho, ale třeba v západní Evropě ty rodiny, rakouský kolega mě říkal, že jak je teď slučování rodin, tak prostě neustále zavalení požadavky. Teď už se nebojuje. Ono, z části ti migranty byli ekonomičtí migranti. To nebyli ti, co utíkali před bojem také, ale z části byli ekonomičtí. Pomoci té zemi a zbavit se vlastního problému, pokud chceme. Třeba je tady potřebujeme, ty migranty, ale zbavit se vlastního problému tím, že si ošetříme naši periférii. My jsme sousedi. Paní Evo Filipi, vy jste odjížděla, když na Blízkém východě byla skutečně horká půda. Hamas napadl Izrael. Co jste si v tu chvíli pomyslela? Protože sama říkáte, že jste opouštěla Sýrii, kde jste měla úzkostný nesplněné mise a do toho další obrovský problém. Čekala jsem, že něco bude, protože samozřejmě ve diplomatické práci jednáte i s palestinskými kolegy a ta nespokojenost byla jistě dlouhodobá. První, co mě napadlo, bylo, že se palestinská otázka dostává znova na stůl. Protože vlastně dekády dozadu Palestince nikdo neřešil. Jsou rezoluce. Rezoluce OSN existují, Rady bezpečnosti, i valní. To existuje, ale nikdy se neplnili. I přímo arabské země už neměly tu rétoriku tohoto typu. Takže Hamas udělal jednu věc, že to hodil na stůl znovu. Otázku tedy Izrael-Palestina. První, co mě napadlo, bylo, že to je tak zásadní změna, že to může dojít, že může dojít k obrovské eskalaci přímo v regionu. Ale myslím si, že toto si uvědomuje jak Libanon, i Hezbollah, tak Sýrie samozřejmě, tak i Írán. Írán tehdy oslovil své spojence v regionu, aby neútočili na americké cíle, protože Írán si nepřeje velkou zásadní eskalaci. Myslíte si, že vlastně po tomto útoku je ještě vůbec možné přemýšlet o tom, že přijde na přetřes ta otázka, aby vznikl skutečně suverénní a nezávislý palestinský stát, anebo ten útok Hamásu tady tuto variantu na dlouhou dobu shodil ze stolu? Já si myslím, že to, co říkáte jako B, jako to druhé, že to je, když budu trochu skeptická, já si teď nedovedu představit,
nějaký druh mírových jednání. Ano, teď běží jednání o příměří mezi Hamasem a dalšími aktéry, Izraelem, CIA a Egyptem a Katarem. To je pravda. Já jsem velký skeptik, pokud jde o budoucnost, a skutečně nemám myšlenku, jak dál. Určitě, kdybychom seděli další půl hodiny a dali na stůl nějaké naše nápady, tak bychom se třeba přiklonili k něčemu. Já mám obavy, já myslím, že to je existenční na obou stranách, že to je existenční boj, že se to dostalo do fáze dlouho opět vleklý konflikt, který nebyl řešen. Paní velvyslankyně, vy jste mě v mnoha věcech nesmírně překvapila, jak až moc stranou jsme byli informováni, jak až moc scestně. Myslíte si, že o situaci v Izraeli mezi Izraelem, Palestinou, že jsme informováni pravdivě? Že se můžeme spolehnout na ty? Já to nedokážu moc posoudit, protože jsem tu velmi krátce, samozřejmě to sleduju, ale já spíše sleduju jiné kanály, jako Al Arabiyu a arabské servery. Víte sama dobře, že náš postoj je hodně proizraelský. Já jsem tak se snažila pochopit. Vlastně jsem četla takovou hezkou studii o tom, že v roce po velvetové revoluci, protože my jsme neměli ambasádu v Jeruzalémě, nebo tedy ani, nebo Tel Avivu, pardon. My jsme otevřeli diplomatické styky a hledali jsme stejně tak, jako Česká republika, nebo ještě 1,5 roku Československo, pak Česká republika, jsme hledali identitu. Jako i my jsme hledali identitu a stáhli jsme se k době mezi dvěma světovými válkami, Masarykovskému Československu. A myslím, že i v tomto ohledu je možné říci, že jsme se vztahli k této době i v tom našem proizraelském postoji. A ten trvá. Dá se odhadnout, jak to dopadne? Dá se odhadnout, jakým způsobem? Tak prognózy jsou až astrologické, ale to bych asi nerada v naší debatě zmínila. A odhady jsou až astrologické a téměř neuvěřitelné. Paní Evo Filipi, je nějaký kontinent, na kterém je teď víceméně klid? Tam bychom pak měli jet, vzít si naše milé a blízké. Ano. Povězte, pojďme ho spolu dát dohromady. Já ho, možná ostrov na Srí Lance, jak je tam ten, já nevím. No, Srí Lanka nebyla zrovna moc dobrá destinace. Ne, já jenom znám od kolegy, který dělá ajurvedu, tak jako jsem říkala, tak jednou bych to možná taky tam jako zavítala. Já bych ho možná teda nehledala, protože by tam mohla být pak hrozná tlačenice. Tam bude tlačenice. Pověsme si, kde je... Já jsem vlastně si získávala takto předpolí na další horkou půdu a to je Afrika. Mnoho komentátorů se diví tomu, jak se Rusko angažuje v Africe, ale i v jiných zemích. Řekněte mi, jsou skutečně v západní země vytlačovány z některých oblastí a nahrazovány Ruskem? A v zápětí na to se zeptám, a nahrazovány Čínou? Já budu mluvit, bo chtěla bych odpovědět tak, že úplně do detailů Afriku neumím, ale z toho, co sleduji, je to skutečně tak, že Rusko i Čína nahrazuje Evropu a i možná Ameriku. Je to ale dáno už tím, o čem jsme mluvili vlastně celou tu chvíli, kdy jsme spolu, že my to nějakým způsobem jakoby neumíme, že se nám nedaří rozšířit náš vliv tak, jako bychom si to představovali. A zapomínáme, a je to možná trochu egoistické nebo sebestředné, že zapomínáme, že existuje zbytek světa,
že existuje Rusko. Rusko je velká země. Existuje Čína, Indie, BRICS a že existují tyto země, které mají svoje diplomaty, mají svoje diplomaci, mají svoje zájmy a možná Čína má i lepší materiální možnosti. Je to, myslíte si, také tím, že Rusko a Čína jdou na to více ekonomicky a méně ideologicky, protože mnohé africké země, zatímco ženou třeba Francouze, tak Čínu zvou nebo i Rusko? Ano, to, co jste řekla, je přesně tak, méně ideologicky, protože Rusko ani Čína nejsou měniči režimů. A to je to zásadní. Oni jdou do jisté země ne proto, aby změnili diktatura, ne. Oni tam jdou proto z ekonomických zájmů. Rusko, jenom nám to připadá, že vlastně tam jdou proto, aby tu zemi rabovali, zatímco my tam jdeme proto, abychom tam zavedli dobro. A s tím se těžko... No ano, tak s tím bych trochu polemizovala, s tímto rčením, ale a my to tak říkáme, my tam chceme to dobro, ano. To tak není, že i my máme své zájmy, ale neumíme to. My je možná pokrajeme tím dobré. Ne, já myslím, že ta zásada je ani Čína, ani Rusko. Kromě nás nechceme měnit režimy a Putin, když přišel do Sýrie, tak jeden z důvodů, o kterém se nemluví, byl ten, že celá střední Asie má úrodnou půdu pro džihadisty, pro radikální islám. Takže on usoudil, že radši pomůže Asadovi zabít džihadisty v Sýrii, než se mu rozprostřou po celé střední, po bývalých sovětských republikách. Čili to jsou zájmy také. To znamená, že on na tu situaci nahlédl čistě vojensko-strategicky? Určitě, určitě. Ekonomicky úplně ne, že oni nemají, jak si ekonomicky moc jim nepomáhají, ale získal základny, leteckou i námořní, čili tomu stačí svůj vliv. Tartus a Latakii. Čili ano, tyto země nepatří k těm, kdo mění režimy nebo chtějí měnit režimy, když to my ano. A jaké máme pohnutky ideologické, další a v pozadí ekonomické, to už nechme odpovědět jim, kteří toto řídí. Hodně často se v posledních letech mluví o tom, že Evropu by mohla zachvátit válka. Bojuje se na Ukrajině. Myslíte si, že by reálně mohlo hrozit, že Evropa neustojí svoji současnou situaci, neustojí to, jakým způsobem vede svoji geopolitiku a že se na evropský kontinent, že se na evropském kontinentu rozhoří nějaký ozbrojený konflikt? To je velmi těžká otázka z mého pohledu. Ano, lidé žijí ve strachu. Je to opět tak, že bereme jednu stranu, která musí zvítězit. Já se obávám, že to nebude tak, jak si to přejeme. Rusko nemůže prohrát. A v tom, jakoby v těchto kroužcích se budeme pohybovat a já bych si velmi přála, aby se ta velká země fakt nenaštvala už na to, jak my se chováme. Já opravdu nemám ráda úsudky, když někdo hodnotí ruského diplomata Lavrova špatným způsobem. To je někdo diplomatický, ministr zahraničí Lavrov. Možná si vzpomenete, kdy náš ministr o něm řekl, že je šašek, tak to mě vadí. Ale to nevyprovokuje válku. Nicméně, já bych si přála, ale já nedokážu, opravdu, já jsem tu tak krátce a jenom spíš vidím tu podobnost toho záměru našeho narrativu s tím, co bylo na Blízkém východě, jestli mi rozumíte. Čili já vidím to trochu jako copy-paste, a nedopadne, a tam mé zkušenosti to dopadlo úplně jinak, než jsme si přáli. Takže teď jde o tom,
kdy dokážeme třeba o krok ustoupit, aby nedošlo k něčemu velkému, k nějakému velkému konfliktu. Myslíte si, že jsme schopni ještě se na věci podívat racionálně a říct si, dřív se říkalo, jaký je rozdíl mezi socialismem a reálným socialismem a říkalo se asi jako mezi aktem a pietním aktem. Myslíte si, že opět teď v tuto chvíli jsme v tom stádiu, že nejsme schopni nahlédnout na věci realisticky a říct si, ty věci tak jsou, vztahy takové jsou, fakta jsou taková a my musíme pracovat s tím, co máme, ne s tím, co bychom si přáli mít? Já vám na to nedokážu odpovědět. Já jim do hlavy nevidím. Já si kladu tu též otázku. Jako ve smyslu, opravdu tomu nechcete porozumět. Já myslím, že to je opět zpátky porozumění reality, faktů. Ale já opravdu s nimi nedebatuji, abych věděla, jestli jsou schopni nebo nejsem. Opravdu nedokážu na to odpovědět. Vy říkáte, já s nimi nedebatuji. Mám tomu rozumět tak, že za dobu, co jste se vrátila, kromě toho, že vám nikdo nepoděkoval a podobně, to necháme být. To je smutná záležitost, ale vím, že vy se na ní dokážete přenést a povznést, ale opravdu vás nikdo, třeba z Černínského paláce, z vlády, z ministerstev, nezavolal a neřekl, paní Evo, teď si tady sedněte, dostanete tolik kávy, kolik vypijete a povídejte mi, co se děje ve světě, jak to vidíte a jaké jsou vaše zkušenosti. To se nestalo? Takhle by to mělo podle mě být, protože to, co nebudete, tak můžete dát. Mhm. Samozřejmě, že ne. Jako tam končíte a už tam nesmíte ani dovnitř, hned druhý den, už vás nepustí dovnitř, jedině s doprovodem, že někdo pro vás přijde a tak. To máte pravdu, ano, ne, nic takového se nedělo. Mají svoje záměry, svoje lidi, kteří jim říkají asi to, co je těžší, nevím. Ne, nestalo. Ale musím říct, že na základě jednoho rozhovoru pan prezident Petr Pavel mě ocenil. Vás ocenil? V rozhovoru. V rozhovoru. No ano. Tak, Vida. Máte to vystřižené? To bylo v jeho rozhovoru. Já myslím, že ho někdo upozornil, že jsem řekla ani první, ani druhý, ani třetí. Paní Evo Filipi, co byste si ještě přála? Co byste chtěla změnit, dosáhnout, udělat, kdybyste mohla ještě jednu věc si splnit ve své diplomatické kariéře, co by to bylo? Těch přání je tolik. První, aby se vám dařilo dobře. Abyste se měla vy dobře. Já vám moc děkuji. Tak. Druhé, aby to mé okolí, aby se jim všem dařilo dobře. A pokud je kariéru, já myslím, že to pomaličku přijde, kde by byla možnost, já bych tomu řekla třeba osvěta, nebo vysvětlovat i na třeba ve škole někde, prostě vysvětlovat předávat asi tak. Tohle možná, to není úplně kariérně. Já myslím, že to je pomalu lepší než jakákoliv jiná kariéra, ale předávat. Předávat, porozumět, sledovat. A aby mojí Šandorce bylo dobře, to je ten nemocný pejsek, a aby jim Pavlínce bylo dobře, to je dcera v Edinburgu. Paní Evo, přeji vám, ať se vám vaše přání plní. A já bych velmi ráda, kdyby tento rozhovor byl jedním z mnoha, protože když dovolíte, tak já velmi často zvednu telefon a budu se vás ptát na to, jak situaci, která se kolem nás děje, vidíte skrze vaše zkušenosti vy. Děkuji vám. Dobře. Já děkuji taky a mějte se moc hezky. Paní Eva Filipi nám nabídla velmi erudovaný pohled na situaci v Sýrii a také na stav evropské a západní diplomacie. Pokud si budete chtít celý rozhovor připomenout, tak všechny díly najdete na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku nebo YouTube. Díky, že máme pro koho vysílat. A děkujeme také za to, že nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16 / 2700.
Díky vám jsme stále tady. Martina Kociánová se svými hosty se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.